Den, kdy dětem nosí sladkosti Mikuláš, vnímají ti nejmenší všelijak. Někteří se těší a chystají si pásničku, jiní se bojí, jak moc strašidelný přijde čert. Stejně tak to mají i děti v Josefově. Každoročně je zaměstnanci obce zvou na koledu. Jsme rádi, aby se děcka sešly, máme vždycky nějaký kulturní program. Letos už máme po druhé pozvanou skupinou country z Mikulčic pod vedením Luboše Krobota. Jednou je tady třeba účinkuje dětský soubor, je nějaký, vlastně snažíme se to pokaždé obměnit, aby vlastně ten takový program, než ten Mikuláš s andělem a čertem přijde, trošku ty děti se zabavili, zaspívali. A oni měli tady tohleto country, tato country skupina ohromný úspěch, tak jsme je pozvali na to znovu. Oni do toho programu nebo účinkování zatáhnou i ty děti, i ty rodiče, takže se vlastně baví všichni a tak to má být. Ještě než se v sále kulturního domu objevila dlouho očekávaná návštěva, mohli si děti společně s rodiči zaspívat a také zatančit. Pak už se ale setmělo a do sálu přiběhl s křikem rozdováděný čert. Naštěstí hned za ním celou situaci mírnili Mikuláš s andělem. A protože má v této sestavě právě Mikuláš největší slovo, čert se musel sklidnit a začalo se nadělovat. Chceš tam nějakou básničku? Víš? On se bojí, takže doufáme, že nemá důvod, je mimo náleček. Tak a poslouchej maminku, ano? Koleda, koleda, Štěpáne, co to neseš ve džbáně? Nesu, nesu koledu, upad jsem s ní na ledu. Vši se na mě zvrhli, koledu mi snědli. A ten malý chlupatý ukousl mi kus paty. Mikuláš je hodný pán, nosí dětem marcipán a zlobivý brambory, potátový bačkory. Za trochu strachu a krátkou básničku ale koleda rozhodně stála. Nejen, že byla v každé tašce spousta dobrot, děti v ní měly ještě od Mikuláše přichystanou hračku. A to takovou, že by jim ji ostatní mohli závidět. Co jste našli za dárečky v balíčku? Já jsem tam našla ruko, čokoládku a... Tak... A nějakou hračku? Takového česacího pinduláčka. Koleda a pak tam byl takový mažlíček. Já jsem v balíčku našla barbínku, kalendář a nějakou čokoládku. Co jsi našel dneska v tom mikulášském balíčku? Marvel a kalendář a různé sladkosti a pitíčko a to už je všechno. Bombony a totok. Teda, to si musela být hodná, že? Já nevím. A byla si hodná? Trochu. Já jsem tam našel taky čokolád. Taky kokina, potom taky čokoládky a stolní hru. Já jsem tam našla barbínu, které můžeš pomalovat nějak její třeba šaty nebo tak, ji ozdobit. A nějaké ty kokina fruko. Taková kosiska, mluvící, když se zmaskne, zasumá se. A byl jsi letos hodný? Trochu. A bylo by něco, v čem by ses třeba mohl trochu polepšit do příštího roku? A v čem by to bylo? V diktátu. V čem nejvíc zlobíš? Nevím. Co říkají rodiče? Nevím. Vím jenom, že by Zuzka pořád rozhazuje v pokoji Zuzka. Takže mladší sestra. Takže v pokojičku je nepořádek. No, ale to mi tam dělá Zuzka. Kdyby si měla říct rodičům, že se v něčem polepšíš, v čem by to bylo? Bylo by to v něčem? Asi tak ve škole. A co zlobení letos? Všecko dobrý? Jo, dobrý. Není v čem se polepšit? Je. A v čem? V učení a v diktátě.
I ty úplně poslední slzy na tvářích malých dětí nakonec vystřídal úsměv. Čert si nikoho neodnesl a tak si každý hrdě odnášel domů bohatou mikulášskou výslužku.